Je sobota 20. září roku 1997. Právě zde před smíchovským klubem CI5 začíná celodenní maraton oslav 100 let trvání od zahájení provozu na trati Praha-Dobříš. Hodně se na to těším a strach mám také malinkatý. Ale já už musím opravdu běžet, protože to... Dneska žiju zítra, kdo ví, snad zůstanu zdá. S Bohem víc, s Bohem krásně čeká kamion. Proč začínají oslavy železniční trati jízdou kolony vojenských vozidel? Protože oslavy z tého výročí trati Praha-Dobříš společně zorganizovali fandové a nadšenci vojenské a železniční historické techniky. Díky těmto všem lidem vznikla krásná akce, která měla za svůj hlavní cíl připomenout historii trati Praha-Dobříš a upozornit na její nejistou budoucnost. Bude jaro, české země svobodník se přijít, aby písenky Perery mohla volně znít. It's a long way to Tipperary, it's a long way to road. It's a long way to Tipperary, to the sweet girls that I know. Goodbye, Piccadilly, farewell, Lester's Square. It's a long, long way to Tipperary, but my heart right there. Neberte naši víru, neberte nám naši víru, neberte nám naši. Vlaky jezdící po této trati se brzy po zahájení přepravy staly oblíbeným dopravním prostředkem trampů, chatařů, zahrádkářů a dalších. Že jste nám tu víru vzali, co jste nám za to dali, to není dobrý dost. Neberte nám naší víru, neberte nám naší víru, neberte nám naší víru. Je pro mě dobrá dost. Zvláštního parního vlaku se dostavit do dopravní kanceláře. Šedý dům dává stín zápraží. Tady čas zapomněl nádraží. Koleje rezaví, letní žár rozstaví. Tady čas zapomněl nádraží. Dnešní soupravu táhnou parní lokomotivy, které, ač vyrobeny v CK Rakousko-Uhersku, vypadají jako nové. Na peron vstupuje mráz a hic. Výpravčí vzpomíná, jak přijela Trezína. Na peron vstupuje mráz
Do soupravy je také zařazen pečlivě zrestaurovaný vagon, ve kterém jezdíval pan prezident Masaryk. Tohle je vagón z roku 1930, který byl vyroben na Smíchově a je to první celokový vagón, který byl v České republice, v Československu vyroben. Čili my jedeme opravdu v tom pravém Masarykově vagóně. Kdyby v roce 69 možná nebylo železniční opraven a strojí na český Velince, tak už by český dráhy neměly co provozovat, neboť v roce 69 hrozila tomuto vagonu zkáza. Měl být sešrotován nebo měl působit jako kulturní vůz u jakéhosi pracovního vlaku, což by ve svém důsledku znamenalo totéž. K historii máme velký vztah, provozujeme k autobusové dopravě, máme historická vozidla a máme půjčovnu historických vozidel, takže vlastně máme opravdu blízko k historii a vlastně ty dráhy, to je takový kus historie, protože dráhy si myslíme, že není nic nového v naší republice a snažíme se nějakým způsobem prohloubit nějaké ty vztahy mezi námi a mezi dráhou, takže jsme se rozhodli, že vlastně pomůžeme částečně k těmto oslavám, že vlastně opravdu oslava 100 let výročí této tratě, už něco pamatuje ta trať. Na neděli po týdenní námaze, každej touží vidět si po dráze. Do přírody, kde přivolně dýše, vyjedi si vlakem do Dobříše. Když se odsteš v té pitomé lokálce, připadáš si, jako bys byl ve válce. A když už si myslíš, že je krylejzání čas, slyšíš volat Vršovice konduktéra hlas. Hrabe se to píská chuní, jak přechází sluch, pouze plný vzduch, lidí tam jak much. Do kopce to jede, jen když zádu zatlačíš, to je ten vlak a strachánů z Prahy na Dobříš. Pozor na třetí koleje, pozor na třetí koleje. Na třetí koleji přijde osobní vlak do Modřan, z Braslavy, Jarova, Braného, Skochovic, Měchenic, Klínce, Bojova, Bojanovic, Číslovic, Rymáně, Mníškůvec, Malé Hraštice, Mokrovat, Staré Huti a Dobříše. Na třetí koleji přijde osobní vlak do Dobříše. Aby se vlak nevyšinul z kolejí, legendisti pampelišky volejí. Poledne pak můžeš v plném zdraví, po obědva někde zas Braslaví. Na zábavu zbyde ti jen krátký čas, neboť musíš tímhle vlakem zpátky zas. Jo, a to se dřív dostaneš tu nebeskou říš, nežli tímhle prvým vlakem z Prahy na Dobříš. Hrabe se to píská funí, až přechází sluch, pouze plnej vzduch, lidí tam je vzduch. Do kopce to jede, jen když zádu zatlačíš, to je ten vlak a strachánů z Prahy na Dobříš. Kolona vojenských vozidel zatím dorazila do lesa, kde vojáci pod dohledem známého hledače štěchovického pokladu nakládají tajemné bedny. To je ten kámen, my tomu říkáme umělý kámen, protože něco v tom je, že ani dodnes se to nevyřešilo, nemohli jsme na to zjistit. A tohle to oni používali na zalívání těch štůl, kde je dobrý guláš a držková polivka, horká a tak. A armády znásilňovat. Znásilňovali. Jediný, který zůstal tady.
Pane Gencel, co je vlastně v těch bednách? No, v těch bednách jsou takové věci, prostě, které jsme tady nacházeli ve štolách. Ne všechno, protože to byly dost věci, jinak z každé štoly něco. Ovšem ta štola vypadá, že je poměrně nová. Je skutečně nová, nebo už je tady je historická? Ne, to je nová štola, no tak na ní jsme začali pracovat před rokem, už to budou pomalu 2 roky. Ale ten předek my prostě necháme tak je, protože jsme tady plánujeme potom udělat turistickou stezku, tak z toho důvodu je tak zachovaná. A skutečně ještě věříte, že tady někde ten poklad je? O tom nepochybujte, to je 100%. Ale prostě na Medniku ještě jsem neměl tu možnost začít, protože jsem neměl povolený, ale už je to všechno zařízené a jdeme na to teď splno. A jak se vám líbí takováto akce? Po letech je tady německá i americká armáda. No, jsem hrozně rád, že jsem byl jako pozvaný ze současně tadyhle z toho, protože i ty vlakové tratě jako do Dobříž a do Jilové, přece jenom to Němci používali, ty Waffen SS, no a že prostě možná, že i ten poklad po těch kolejích přivezli, že jo. Mám tady Němce s Američanem, takže dáme přednost jako gentlemansky poraženému. Takže jak se vám líbí tahleta akce a hlavně tedy ten poklad? Nejste trošku zklamán? Zklamán v žádném případě. Jako těžko čekat, že zrovna v tuhle dobu se vykope poklad, který se hledá několik let, ale každopádně je to, si myslím, dobrá vzpomínková akce, která zapadá do rázu těch oslav 100letých výročí trati. A teď se zeptáme Američanů neboli vítězů, kde vlastně berete tyto uniformy a jak často se scházíte? No, scházíme se velice často, oficiálně teda každý týden na schůzi v Džibaru a uniformy si scháníme, je to koníček, je to kobyla, takže si scháníme originály, někdy i repliky, scháníme vozidla. Auto, se kterým jste přijel, vypadá poměrně nově, takže proč se zrovna do něj dává štěchovický poklad? No, to vlastně vede zpátky k dějinám vlastně historie Chrysleru, kdy v 80. letech zakoupil Chrysler American Motors Corporation, který drželi tu tradici z těch starých jeepů od Willisů, který dodávali americké armády. Tak jsme si mysleli, že jako v rámci těch dějin a tradice Chrysleru a ty Willise jeepy, že jsme se taky měli účastnit na takovýhle významný akci. Uvidíme se ve Brany. Už se ztrácí mluvník, se volám na postrach. Dneska žiju, zítra kdo ví, snad zůstanu vzdát. S Bohem nic, s Bohem krásně čeká kamion. A nasazuje kaky barev s Bohem avion. It's a long way to Tipperary. It's a long way to go. It's a long way to Tipperary. To sleep, to spend my home. A goodbye, Piccadilly. Farewell, Leicester Square. It's a long, long way to Tipperary. But my heart right there. A taky děláče burácí našich. Až do Dobříše jede vlak sestavený z historických vagónů jako běžný spoj. Aby píseň Tipperary mohla volně znít. It's a long way to Tipperary. It's a long way to go. It's a long way to Tipperary. To the sweetest land I know. A goodbye, Piccadilly. Farewell, Leicester Square.
svou kremskou káru táhnu sám. Tak jak můj táta si to přál. A strašně mě děsí, že louky a lesy snad pánu by přál. Když svoji káru táhnu sám, cestou se někdy zadejkám, pak pár kamarádů zatlačí vzadu a pomůže mi káru táhnout dál. Na páru, ten svou káru utáhne si celou sám. A svou dráhu, celou váhu, klidně táhne sem a tam. Do Pravína cestu poznám, zastávka. Do Pravína cestou po koleji, rovnou táborák na potlak. Na páru, ten svou káru, klidně tahá tam a sem. Když dojdou síly, aspoň chvíli, utíkáme za vlakem. Vlaky se někdy zpozdějí, pak jdeme pěšky raději. Tu loukou a lesem a je jedno, kde jsem, když nikde nejsem sám. Panenská kára vyráží, ve vlaku nic moc neváží. A když jdeme pěšky a náklad je těžký, vždycky tu pár kamarádů mám. Vlak má páru, ten svou káru, utáhne si celou sám. Zná svou dráhu, velkou váhu, klidně táhne sem a tam. Do Pravína cestou pozdě smrt zastávka. Do Dobříšského nádraží však vyjíždí jako jakýsi stroj času. Aspoň chvíli pospícháme za vlakem. A rázem se ocitáme o 100 let nazpět. Na vlastní oči i uši si můžeme vychutnat atmosféru CK mocnářství a dokonce spatřit samotného císaře Františka Josefa I. Bosna-Hercegovina, regiment Jalečič. Všem.
jsme strašně milé překvapeni ohromným zájmem cestujících. Je to pro nás důkazem teda toho, že o trať je zájem, že lidé nedovolí snad případné její omezení provozu nebo zastavení provozu. A chtěli bychom podobné akce samozřejmě pořádat častěji, tak aby teda se ohromný zájem našich zákazníků uspokojil. Ještě jednou se všem cestujícím omlouváme za vzniklé zpoždění. Opakují, bylo to teda z nedostatku vody pro parní lokomotivy. To zařízení, které je ve stanicích, vlastně už je dneska skoro nefunkční a třeba průtok toho zařízení je velice nízký, to znamená, to čerpání vody trvá extrémně dlouho, na rozdíl teda od původního zařízení, které tam bylo v těch stanicích. Po všech ceremoniálech odjíždí císař Pán unikátním vozem RAF. Tohoto modelu H10 s 5,5 litrovým motorem, který laskavě zapůjčila stanice technické kontroly Bohdalec, byly vyrobeny pouze 2 kusy. Honzo, inspiroval tě nějak Franz Josef v tvém knírku? Ne. To já vypadám tak, jak vypadám. A co vlastně tady na té akci, co tě sem přivedlo? No máme na starosti vnoučata, já mám rád lokomotivy, no tak jsem jim ať se na to podívají, pač je 100 let založení tratě, čili je reálný, že já už 200 let neuvidím. Tak. A dojmy celkové? No zatím bezvadný. Už jsem slyšel krásný hesla. No ať je císař, pryč s republikou. A pojeďme dál vstříc budoucnosti. Mníšek pod Brdy, rok 1930. Šlape tu to šlape.
naše kamioneček ztratila paní Matička, zbyla tatíčka, co na tom, když ztratí kopytko šlec. Já ztratil předčírem jinačí věc. Kdo ztratí peníze, ten přijde do kríze. Kdo ztratí vlasy, ten vyjde z krásy. Kdo ztratí podvazek, dá si tam provázek. Kdo ztratí brejle, pozor na špejle. Naše předmnichovská armáda. Sklonit, zbran! Blíci, zbran! Palbě připravit! Pal! Kolik dáš si pivo, Honzo? Netoč to. Já 2, 3. Do vody Vašku, hej, prosím tě, po nohou neskákej, protože pod modrou hladinou je šutr. Hej, do vody neskákej, pro Boha, anebo tvá chrupatá noha. O kámen se Tradicionál v podání skupiny Washboard Banjo Band a výstava automobilových veteránů nás vítá v roce 1938 v Měchenicích. máme u tebe flašku. Co může na podobné záležitosti, jako je ten historický vlak, dělat větší radost každému zákazníkovi, každému cestujícímu, než je Bizol. První česká whisky.
Raném nad Vltavou se opět setkáváme s kolonou vojenských vozidel, ze kterých je poklad překládán do vlaku. Jako bychom se naším parním strojem času přenesli přes vřavy druhé světové války. Jsme rázem v dobách budovatelských a ve stanici Zbraslav. Pionýrky, svazáci, milicionáři, smysluplprázdná hesla, atmosféra, ve které se někomu otvírá kudla v kapse, zatímco jiní vzpomínají na krásný život pod ochranou KSČ a STB. První opravdu dělnický prezident, náš Klema. I náš soudruh první tajemník ÚVKSČ a prezident Socialistické republiky, kterého jsme si v letech konsolidace jednomyslně zvolili, nás přijel pozdravit. Přijela i osoba, kterou bychom zde nikdy nečekali. A za jeho časů taková akce, jako se děje dnes, nebyla. Zeptáme se ho tedy, co si o tom myslí. Takže, pane generální tajemníku, co vy na to? Soudruzi a soudružky, zamáčkněte slzu v oku,
vyměňte rudou legitimaci za jinou a jedeme dál. Na neděli po týdenní námaze, každej touží vědět si po dráze, do přírody, kde přivolně dýše, vyjedi si vlakem do Dobříše. Když se odstneš v té pitomé lokálce, připadáš si, jako bys byl ve válce. A když už si myslíš, že je krylejzání čas, slyšíš volat Vršovice konduktéra hlas. Branické nádraží nás vítá v současnosti. Pouze plný vzduch, lidí tam jak much, do kopce to jede, jen když zádu zatlačíš, to je ten vlak a Astrakánu z Prahy na Dobříš. Pozor do třetí koleje, pozor do třetí koleje. Na třetí koleji přijde osobní vlak do Modřán, z Braslavy, Jarova, Braného, Sklochovic, Měchenic, Klínce, Bojova, Bojanovic, Čísovic, Rybáně, Mníšku, Nové Vsi, Malé Hraštice, Mokrovrat, Staré Huti a Dobříše. Na třetí koleji přijde osobní vlak do Dobříše. Aby se vlak nevyšinul z kolejí, lékem 200 pampelišky volej. Poledne pak můžeš v plném zdraví, poobědvat někde za Zbraslaví. Na zábavu zbyde ti jen krátký čas, nebo musíš tímhle vlakem zpátky zas. Jo, a to se dřív dostaneš tu nebeskou říš, nežli tímhle plným vlakem z Prahy na Dobříš. Hrabe se to blízká budí, jak přechází sluch, pouze plnej vzduch, lidí tam jak much, do kopce to jede, jen ty zádu zatlačíš, to je ten vlak a Astrakánu z Prahy na Dobříš. Tak já bych přivítal mezi náma vzácnou osobnost, vzácného kamaráda, textaře Michala Bukoviče. Mnozí znáte, textoval pro mnoho našich interpretů. Je to skromný člověk, jel s námi naším vládáčkem a protože on textoval i na tuhletu desku, kterou druhou tady budeme ctít, která se jmenuje 100 let pod parou. Nech si to každý vykládá jak chce, ale jsou to písničky o vlacích, vládcích, mašinkách. Je tam 21 vlakových písniček, kolik je stanic z Prahy na Dobříš. Já bych tě, Michale, poprosil jako zasvěcence, kdybys to gambáčkem, kdyby si na to trošku malinko, jenom jsme to okřtili. Paž ta deska se narodila včera. Tak. Nechceme se na zlo dívat, slávě pravdy budem zpívat, jenom spravedlnost vzývat, a žít se jenom smát. Neberte nám naší víru, neberte nám naší víru, neberte nám naší víru. Je pro mě dobrá dost. Neberte nám naší víru. A pak už náš vláček dosud jel na hlavní nádraží, aby si pořadatelé a sponzoři mohli oddychnout a zhodnotit celou akci v Masarykově salonku. Škoda, že náš stroj času nejede dále. Mnohé z nás by jistě zajímalo, jaká bude budoucnost této trati.
lety jež vzal ďas, svým kouzlem uchvátil nás. Už zapomenul na ten čas, před 100 lety jež vzal ďas, svým kouzlem uchvátil nás.